Ahoj, lidé dobří. Tak si spolu zase něco upečeme. Navážila jsem si 200 gramů hladké mouky. Do té mouky jsem přidala 30 gramů krystalového cukru. Od oka přidám citronovou kůru. Suché droždí mám 8 gramů. Vanilínový cukr 20 gramů. Jedno vajíčko, oddělím si žloutek. Tak. Navážila jsem si a nechala rozměknout 30 gramů. Sádla. Jedna, dvě lžíce rumu. A tady mám připravenou vodu na zadělání. Tak trochu té vody tam dám. Zbytek si nechám pro případ. Celkem té vody mám připravenou 175 ml. Mísa. Do robota, promiňte mi šťouchání, já prostě bez toho prostě nemůžu bejt. Koktám, šťouchám, strkám, bouchám. Já mám dneska zase den šikovnosti. Nasadím hák, pohladím chlapce milovanýho a jedem. Opět si rozbalím můj oblíbený silikonek. To se mi hezky povedlo. Hák jsem vytáhla i s těstem.
No, není to paráda. To se mi to líbí. Těsíčko se zase prodělá, hladionky, hezonky, těstičko. To se to mazlí, to se to mazlí, to těstičko. No jo, jde pak. Jak dětskou prdelku. Těsto si dám do olejem vymazané formy. Tak. A tentokrát husičky budou pěkně hodinku hlídat. Tak husičky, ukažte. No teda, nic moc. Umíte to líp. Ale omlouvám vás, že je tam to sádlo. A to je pro takovéhle těsto těžký boj. Tak, bábovička. No. Těsto si rozdělím na 4 díly. Takže nejdřív na polovic. Znáte mě, jak já umím dělit. Tak, 4 díly máme a já potřebuju z těch 4 dílů udělat 4 dlouhatý žižaly. Tak jdem na to. Jedna žížela hotová. Další pán na holení. Tak, žižaly mám našmoulané. Thank you.
Tak. Tak. Trochu jsme se zapotili, ale máme střed hotov.
Tak. Dělala jsem to po paměti, můj druhý pokus, tak dopředu upozorňuji teda, že se omlouvám za chyby, které tam jsou. Odborník je uvidí. A teď další problém. Dostat to na plech. Teď máme náš mazaneček na plechu za pomoci karty. Potřu mazaneček tím vajíčkem od žloutku. Tak. A dostane zase 30 minutek na odpočinek. Kachničky budou hlídat. No. Já prostě neumím jinak, než si do vás šťouchnout. Tak ukažte, husičky. Je. No, to jsem tomu zase natrhla triko. Což, husičky, ty se vyperou. Tak, troubu máme na 170, jdeme do trouby. Jak mu to tam pěkně sluší. Náš mazaneček je hotov, tak provedeme špejlovej test. Výborně, špejle suchá. Máme hotovo. Pekla jsem na 170. 25 minut. Tak. Mazaneček hotov.